Nadšený cyklista, který dříve brázdil na kole nejen Šumavu, ale i italské Dolomity. Pan Jaroslav cyklistiku miluje, má ale rád také fotbal, který se mu v roce 2003 stal osudným. Po vážném úrazu ve fotbalovém zápase má stále problémy s kolenem. Rehabilitace doporučovaná od lékaře zní kolo. Tak z toho důvodu jsem se přihlásil a doufám, že mi to umožní navštěvovat místa, která jinak by byla pro mě nedostupná. Zraněné koleno nefunguje ani na 50%. Pan Jaroslav proto věří, že elektrokolo Apache mu s jeho handicapem pomůže a on si zas jízdu na kole bude užívat. Při výjezdech do kopců jsem víceméně trpěl. 60letého učitele nyní čekají prázdniny. Celé je chce věnovat právě elektrocyklistice. Hned na první dovolenou na Šumavu kolo využiju. Budu tam jezdit samozřejmě podle počasí, ale jezdívám každý den a minimálně těch 60-70 km, takže během první dovolené provedu zatěžkávací zkoušku kola i kolene, což si myslím, že dopadne dobře.